Hezký den, jsou tady další listopadové zprávy televize Odra. Příjemné sledování. V posledních dnech jste mohli zaznamenat několik změn v našem městě. Od nového osvětlení na Hřbitově až po informační tabuli odjezdu autobusů na zastávce u Kotvice. A nejen o tom bude následující reportáž. Jen pár týdnů svítí na hřbitově ve studence jedna nové 400 stožáry s osvětlením. Ty jsou napájeny solárními panely a doplnili tak stávající osvětlení. Soláry z toho důvodu, že nebylo možné tady vést žádné vlastně vedení elektrické ani pozemní, ani nadzemní. Kvůli podstatě stromům tady kořenovým balům a funguje vlastně takovým způsobem, že. Svítí neustále na 30%, nebo respektive v časech, které, které máme navolené, svítí na 30%. Je tam čidlo, takže kdykoliv projde, čidlo to zaznamená a rozsvítí se to a svítí to zase nějakou dobu. Osvětlení funguje ve zkušebním provozu. Pokud se osvědčí, není vyloučeno, že tento druh světel uvidíme v budoucnu i na jiných místech ve městě. Další novinkou je informační panel odjezdů autobusů na zastávce u Kotvice. Panel vyrobila a nainstalovala místní firma, která tak testuje svou novou technologii. Jak jsem srpen září toto bylo zadělané, já jsem si říkal, co tu bude, co tohle. Ale je to právě v tuhle dobu, že je to během ro, o jedné hodiny, ty odjezdy, no, tak je to v pohodě. Během léta probíhala také rekonstrukce v dělnickém domě. Změn doznalo schodiště i sociální zařízení. Rekonstrukce tady v dělnickém době domě začala probíhat vlastně na začátku školních prázdnin a probíhala v podstatě skončila koncem na září. Důvodem rekonstrukce byla nevyhovující, nevyhovující kanalizace, která v podstatě řekněme, znehodnocovala stav vlastně celého objektu a toho užívání. Takže při té příležitosti, kdy vlastně bylo potřeba tuto kanalizaci opravit, se vlastně udělaly nové sociálky a dal se vlastně objekt zpravoval. Došlo vlastně k nové, novým omítkám, vybudovaly se nové omítka, položilo se nové linoleum, udělali se nové sadrokartonové podhledy, zpravilo se schodiště. Takže to jsou vlastně věci, které které teďka vlastně probíhaly. V této chvíli ještě probíhají práce na stavbě chodníků a to na ulici Bezručové a poštovní ty by měly skončit do konce listopadu. V pondělí ráno překvapil všechny řidiče jedoucí po dálnici ve směru na Olomouc požár polského kamionu. Ten na návěsu převážel celkem 8 osobních automobilů. Požár definitivně zničil čtyři z nich a páté částečně. Ostatní se hasičům podařilo zachránit. Táhač zablokoval dopravu kousek od na studenku. Věděli o půl sedmé ráno v pondělí 6.11. do Velkých Albrechtic na dálnici ve směru na Olomouc vyjeli čtyři jednotky hasičů, 103 z, z našeho hasičského záchranného zboru Moravskoslezského kraje a s nimi jednotka dobrovolných hasičů ze Studenky. Tři auta se hasičům podařilo uchránit, to jako tahač, to znamená, že uchráněný majetek jsme odhadli na 3 miliony korun. Příčina vzniku požáru je známá, byla to technická závada na brzdovém systému. Řidič kamionu vyvázl bez zranění a předběžná škoda byla odhadnuta na 3 miliony korun. Dálnice z Ostravy ve směru na Olmouz byla uzavřena půl hodiny. Poté mohli řidiči projíždět v jednom jízdním pruhu. Vzhledem k příznivým povětrnostním podmínkám nemusel být uzavřen opačný jízdní pruh. Jarošův statek pořádá v sobotu 18. listopadu už pátý benefiční country bál. Pořadatelé pro všechny návštěvníky připravují soutěže o zajímavé ceny. A k poslechu a tanci bude hrát kapela OK Country. Akce bude v dělnickém domě probíhat od 20 hodin. 21. listopadu si na své přijdou také ti nejmenší z místních mateřských a základních škol. V dělnickém domě se můžou těšit na pohádky z pařezové chaloupky v produkci z línského divadla Scéna. Představení začíná v 9 hodin. O stromech a zahradách nejen pro včely, to je název pondělní přednášky v knihovně na sídlišti, která je naplánována na 13. listopadu. Od 17.30 bude na toto téma povídat zahradník a včelař Karel Ostárek. Odem později, 14. listopadu, můžete do knihovny zavítat znovu. Tentokrát na akci s názvem Znáte své předky. Jak a kam se vydat za poznáním svých rodových kořenů vám prozradí pracovník muzea Beskyt Petr Juřák. Začátek je v 17 hodin. SAK Studénka pro vás na 24. listopadu připravil další ročník fashion show a ženy v akci. Oblíbený večer především pro ženy začne v 19 hodin. Těšit se opět můžete na přehlídku podzimní módy, kolekci české návrhářky Heleny Bedrnové a nebude chybět ani tradiční doprovodný prodej módních a bytových doplňků. Vstupenky jsou stále k dispozici na obvyklých prodejních místech a webu sak na konci září se u nádraží objevila díra v zemi. Zjistilo se, že pod štěrkovou plochou vedle restaurace, která byla využívána jako parkoviště, je staré kanalizační zařízení. Vzhledem k tomu, že pozemek nepatří městu, rozhodlo se celou plochu majitel uzavřít. O díře v zemi se pracovníci města dozvěděli 19. září. I hned poté začali zjišťovat, kdo je vlastníkem pozemku. Toho se jim nakonec podařilo kontaktovat. Město se také rozhodlo zajistit statický posudek. Zjistilo se totiž, že se pod čtěrkovou plochou nachází staré kanalizační zařízení, pravděpodobně ještě po bývalém cukrovaru. Došlo k tomu, že patka vozidla vlastně byla umístěna do nejslabší části klenby a tím došlo k jejímu proražení. Co se týče stavebně technického průzkumu a toho samotného posudku, statik nám nestanovuje žádná další opatření ani vlastníkovi to, co tam je ten zjištěný plastický dešťový kanál. Ta stará dešťová kanalizace je naprosto bezpečná, je stabilní, je suchá, není ničím napadená, nedospadá se. Vzhledem k tomu, že plocha městu nepatří, musí se o ní postarat její vlastník. Tomu bylo také doporučeno, jak prostranství zabezpečit. V posudku je doporučeno vlastníkovi, jak má postupovat. Je tam doporučeno omezení tedy a zabránění vstupu na omezenou část tady té plochy zhruba, řekněme, metr a půl na metr a půl nebo dva metry na 2 metry kolem, kolem té díry, která tam vznikla a dodnes nebyla odstraněna, s tím, že ostatní plocha je naprosto bezpečná. Nejen studenáci využívali štěrkovou plochu jako parkoviště, i když k tomu nebyla určena. Podle slov majitele pozemku už nebude možno na tomto prostranství auta odstavit. Budu teď jednat s městem studenka nebo jiným zájemcem o prodeji tohoto pozemku. K parkování už ale plocha nebude sloužit. Problém s parkováním teď bude muset město vyřešit. V úvahu připadá vybudovaná plocha u nádraží pro případnou skládku sněhu, kde přes rok stojí auta. Tam je ale v období od 1. listopadu do 31. března zákaz parkování. Město tak zjišťuje, jestli podmínky dotace, kterou na vybudování získalo, umožní uvolnit tuto plochu pro parkování i v zimním období. 3-0 to je výhra v předposledním letošním zápase mužů nad Kunínem. Ten poslední proběhne o tomto víkendu s Trojanovicemi. Muži jsou po deseti zápasech podzimu na desátém místě v tabulce. Dorostenci odehráli zápas proti Hřmanicím, ze kterého si odvezli porážku 2-1. O body do tabulky bojovalo i družstvo hokejstů. Muži v zápase proti rivalovi z Horního Benešova vyhráli 5-4 a drží se v tabulce po 8 kolech na čtvrtém místě s 18 body. Starší i mladší žáci měli zápas proti Uničovu odložen a další je čeká v sobotu 11. listopadu proti Krnovu. To bylo krátce ze sportu. Další informace z našeho města vám přineseme zase za týden. Na viděnou.